Dobré odpoledne. Já jsem Michal Škop. Co dělám, je část dělám jakoby neziskový sektor, kde máme sdružení Kohovolit EU a tam se snažíme trochu jako zasahovat do, jako ukazovat nějaké politické věci, trošku to propojit s IT, trošku to zasahuje do médií. A v poslední době jako ta nezisková organizace jsem skoro jenom já, takže to je vcelku jednoduchý. Děláme třeba volební kalkulačku a k tomu se ještě tam dostanu. A zároveň teďka ještě, abych ještě jako doplnil, co dělám na začátek, tak teďka i externě dělám pro ministerstvo vnitra, takže kdybyste jako chtěli vidět člověka, co dělá teďka na vnitru, tak zase já jako naživo. A já tam moc nedělám, takže já nejsem ten úředník, jako nemám žádnou tu úřednickou pozici, bohužel, které jako. Když se začaly vypisovat ty přednášky, tak zrovna bylo po volbách, teďka po těch prezidentských. A já jsem se zase říkal už předtím, už jako tradičně takový, že právě děláme třeba analýzy z voleb a ukazujeme prostě různý zajímavosti nebo různý jako věci, co se v těch volbách staly. A teďka, když jsem viděl jako už ty, že teďka ty dvoje volby po sobě, to jako tady můžu ukázat. Jo, tak asi jako všichni, co jste tady, tak jste, že teďka tady na tom barcampu a jste prostě z té skupiny, jo, která tady se snaží sdílet něco mezi sebou a něco se snaží. A vlastně dvoje volby teďka po sobě velice důležitý, no, ty druhý ne tolik, ale ty první, v podstatě vyhrálo jakoby ta druhá Česká republika, ne ta naše, která prostě, ať už volíte prostě jako kohokoliv, ale rozhodně se nedá říct, že by vyhrála jakoby ta Česká republika tady plzeňského barcampu. Jo, prostě rozhodně jsme prohráli a vyhrála ta druhá Česká republika, tak jsem to dal tady i jako obráceně, barevně, aby to bylo vidět. Jo, a tady jenom to jsou výsledky voleb, tohle to jsou ty minulý, jenom aby jako vás nemá tložit, že SSD má tolik hodně třeba, a to nemá. No a tady jako pan Zeman taky jako na vlastně o kousek, ale taky vyhrál. Ta druhá Česká republika dřív volila ČSSD a komunisty, jo, tak když se kouknu, kdo přišel k ANU, nebo Babišovi v podstatě, asi nemá cenu říkat ani ANO, protože to je v podstatě strana jednoho člověka, stejně jako SPD je strana jednoho člověka. Jo, tak oni prostě sebrali tady ČSSD plno hlasů, no tady se teďka zaplňuje, jako. A tak já vítám všechny, co ještě přišli teďka, a jsem rád, že jste přišli, a teď tady jenom ukazuju, že, nebo jsem říkal, že lidi, co jsou tady, v podstatě jakoby ta skupina, nebo takhle, že teďka jsme prohráli a já tady vlastně budu chtít ukázat, nebo ta moje myšlenka je, že a to je teprve ten začátek, že nemáme moc na co se těšit. A nakonec takovýhle přednášky já obvykle dělám, že ukazuju tam jako různý grafy. A teďka jsem to trošku pozměnil a budu trošku jako skákat z více, a ukazovat jako více důvodů, proč si myslím, že Babiš a Okamura jsou teprve začátek. Tak jenom ještě k těm grafům. Takže teďka třeba Babiš v podstatě sebral tady jako tohle, tady bylo ještě ČSSD, trošku useklo, to nevadí. Sebral tolik lidí prostě jako socdem, tady sebral plno lidí komunistům, jo, to samý Okamura, prostě sebral plno lidí komunistům.
sebral hodně nevoličů z minula, jo, což jako je vždycky takový jako jako je taková snaha, že jo, jako zapojovat ty lidi, jo, minimálně aspoň v té neziskové sféře, kde já se jako pohybuju, a tak je snaha zapojovat ty lidi do toho procesu a prostě víc demokracie je lepší. No a tady se ukázalo, že prostě ty lidi, kteří minule nebo dřív nevolili, teďka přišli volit a volili prostě Babiše a Okamuru. No. A pokud jste viděli třeba data z Mediánu, v prezidentské volbě, tak že tam ta prezidentská volba dopadla těsně, to bylo jako, jako mohlo se to překlopit na, na jakoukoliv stranu, ale v podstatě i ten medián, i ty naše výpočty, moje výpočty, to jsou jenom statistické výpočty z výsledků voleb po jednotlivých okrscích, ukazovali, že tam přišlo poměrně hodně lidí na to druhé kolo, který nikdy nevolí, nebo minule nevolili třeba a zvolili toho Zemana a to vlastně nakonec to překlopilo přesně, přesně na to, že vyhrál. Tak, takže tohle, tohle jsou v podstatě ty strany, které jako by byly nový, tady ještě jsou přidané Piráti, jo, že tam je vidět, že zase tam ty sebrali prostě topce, tady je napsáno neparlamentní, což je v podstatě strana zelených z minula, takže to tam vybrali hodně jakoby z té pravice. Jo, a to samozřejmě to byla veliká změna. Tak a teďka, tady by to jako mohlo vypadat fajn, ale tak to prostě, jako toho Babiše musíme prostě prohlídnout, že to prostě, jo, tam byla ta fotka na začátku, jak byl prostě v tom STB. A toho Okamuru prostě to přece jako, jako takový lidi se musí prohlídnout. A, ale to je asi, asi špatně, protože, nebo jako to je jako špatná představa, protože tady, já tady mám grafy preferencí v Maďarsku a v Polsku, a což jsou velice podobné země. Jo? A tam teďka v neděli tam jsou volby v Maďarsku, Fidesz má kolem 50%. Jo? V Polsku prostě teďka Právo a spravedlnost, zase to tady běží skoro ke 40%. Jo? A samozřejmě je v tom jako plno, plno reklamy, jako takový prostě neférový. Třeba v Maďarsku za minulý rok vláda dala v přepočtu 1 000 000 000 korun na kampaň proti Šorošovi. Jo? Prostě to je jako neuvěřitelné peníze, když si vědete, že tady limit kampaně jako v České republice je nějakých 100 milionů nebo ani ne, tak jenom proti člověku, který ani není, není Maďar už, jo, už dávno prostě, a tak tam, tam dali 1 000 000 000 na český. A takže jako samozřejmě ta, jako ta propaganda tam jede, a to je pravda. Ale jo, takže dneska prostě je, je skoro jako kampaň Fidesz versus Soros, který vůbec nekandiduje a ani není Maďar, jo, dneska už. A což je jako takový paradoxní. No nicméně, jo, pořád, i kdyby to jako to, tohle se prostě nedělo, tak tam je, prostě ty lidi jsou jako spokojení s tím, co se, s tím jako s tím Fideszem nebo s tou právou, právo a spravedlnost, tak jako většina těch voličů prostě chce, nebo těch lidí, řekněme, prostě chce to, co jako reprezentujou, jo? Oni chtějí prostě tady ty dráty natáhnout, jo? To je prostě to, to, oni to chtějí jako ty lidi, jo? Tady zatím se to ještě, zatím se to třeba neděje, protože Babiš, ten nechce natáhnout dráty, protože ten jako není, není ještě v té pozici, kdyby mu šlo jenom o tu moc, ono mu jde o ty prachy, že jo. A on, když dostává prachy prostě z Evropské unie, tak nemůže natáhnout ty dráty, jo. Ale jako není důvod si myslet, že by se to mělo stát nějak jinak. Nebo že by ty lidi tady byli nějak výrazně jiný, jo. Pořád ta kultura prostě v Polsku, v Maďarsku, v Čechách, na Slovensku je, je velice podobná jako i z té historie. A ten problém je, že lidi jsou zvyklí na takový svět, jako ho znají, jo? Protože tak to vždycky bylo. Jo? Když tady mám vždycky, jako, představte si, že tohle, je, jako tohle jsou nějaký pralidi
A tohle jsou, jo, tady je prostě, já nevím, dcera s matkou a teďka ta dcera, to je tady ta dcera a má ještě jakoby teda tu vnučku už. A to samý tady jako někde ve středověku, tak ty lidi, co se naučili v mládí, nebo jak žili prostě v mládí, tak žili celý život. Jo, tam nebyly nějaká extra změna, jo, samozřejmě mohla přijít 30letá válka, něco takového, ale prostě ty lidi jako věděli, co bude za 30 let. Za 30 let bude, jako v té době bylo to, co bylo před 30 rokama. Jo, tam prostě nebylo jako něco, že by tam byly nějaký převratné změny. Než to dneska je to úplně jinak. Jo. Tohle je, takhle vypadal prostě normální pokoj v době, když já jsem se narodil. Jo. Takhle vypadala francouzská reprezentace v době, když já jsem se narodil. Jo. Takhle zhruba vypadá asi pokoj jako leckoho z nás. Jo. Není to náš teda jako tohle, ale jako je to, myslím, jako ilustrativní. Takhle vypadá prostě francouzská reprezentace dneska. A plno lidí prostě nechce tohle, protože jsou zvyklí jako na tohle, co bylo. Jo. A prostě to, oni jsou zvyklí na tenhle ten svět. A prostě tenhle svět jako nechtějí a když jako přijde Orbán a řekne jim, já taky nechci tenhle ten svět, prostě tohle to já nechci tady, prostě jako aby v reprezentaci byla polovina černochů, jo. Tak ho prostě ty lidi volají, jo. Já mám takový oblíben mapy, na kterých to můžu ukázat, nebo na který jako můžu ukázat. Jo, že jako plno lidí, jo, tohle je mapa, kde jsou jako velikost odpovídá počtu lidí, jo. A prostě my jako plno lidí, nebo jako lidi jsou nastaveni na to, že žijou v tom, v čem se narodili. A teďka, když se chodí do školy, tak jsou v podstatě naučený to, co se naučili ty učitelé v době, když byli třeba na vysoké škole. Jo, takže jako dneska ty lidi žijou v klidu prostě o 50 let jakoby dřív, že tak to bylo a takhle vypadal svět v roce 1900, jo, takže to je dobře, jo, dejme tomu 1950 let nebo podobný, jo, kde je tady tohleto žlutý, tady jsem vyznačil, to jsou jako dnešní Česká republika, dejme tomu, jo, Evropa byla prostě veliká, tady byla někde Asie, někde daleko, Afrika vůbec jako nemělo cenu se o ní bavit, jo, byla malinká a takhle jako si lidi prostě jako představují svět, nebo mnoho lidí takhle v podstatě si nějak představuje svět, ale ten svět dneska už je jako úplně jiný. Jo? Tady je prostě obrovská Čína s obrovskou Indií, s obrovskou Afrikou. Jo, a ta Evropa zůstala stejná. Jo, my jsme jako Česká republika je někde tady a fajn, tak jako můžeme si natáhnout ty dráty. Může být. Ale já si myslím, že i tohle je ještě málo. Jo? Tohle je jako sice z dneška, nebo prostě 2-3 roky starý. Ale jako tady už jako za dveřma je svět a ten už vůbec jako nikdo nevidí. Jo? Tohle je zhruba svět, kterýho ještě jako naprostá většina z nás se dožije. A to je prostě za 20-30 let bude ten svět vypadat takhle. A to už je v podstatě skoro dané. Tam jako pokud nepřijde nějaká nukleární válka, něco obrovský, jako obrovská věc, tak prostě takhle ten svět bude vypadat. A jo, v podstatě celý svět zůstane stejný. Dneska už skoro v celý svět má dvě děti na jeden pár, jo, nebo na jednu ženu. Jo, takže tam ten svět už zůstává stejný, kromě jediné části. Jo. Prostě Afrika, která zatím ještě stále roste. A minimálně těch 20-30 let růst bude a bude dvakrát taková. Jo, a teďka zase se vrátím zpátky už jakoby k té politice. Jako kdo z politiků dneska, jakoby, dejme tomu český, když jsme jako o tom mluvili, nebo evropských, jako o tomhle vůbec přemýšlí. Jo. Jo, teďka, jo, že tady postavíme ty dráty, nebo až tam Babiš nebude, bude tam někdo horší, řekněme. A tak tady postavit dráty a jako co se stane, jako jo, jasný, že prostě celá Afrika se nevejde do Evropy, to jako je jako
pravděpodobně to jako tak je a něco si bude muset jako s tím udělat. A jo, takže tohle bych docela jako chtěl, aby, jako pokud něco si máte pamatovat, tenhle obrázek je docela mi přijde jako jedna věc, co stojí za to si pamatovat. A včetně prostě i jako z nějakého biznesu, pokud chcete nějaký větší, tak jako, takhle to prostě bude. Tak, teďka trošku skočím jinam, já jsem říkal, že trošku budu skákat. A teďka další věc je, jo, že co už jsme jakoby zvyklí, a to je pořád takový ještě, že to je takový zvláště jakoby v té postkomunistické sféře, jako na to, se na to trochu jako dbá, je takový jako ten velký bratr, že ten státní velký bratr, který jako sleduje všechny ty lidi. A zase, jo, tady jako je s tím spokojenost, jo, tohle tady je radar z Plas, jo, kde bydlíme. A ten radar, krom toho, že ukazuje, jak jedete rychle, tak zároveň posílá fotku rovnou tady do Plzně, jo, na policajty. A teďka takhle to dělají jako všechny třeba radary, co má policie v autech, tak jako pokaždý, když jako vás jedete kolem a oni vás vyfotí, nebo jenom, ani jako nemusí vás měřit, jenom vás prostě vyfotí, tak vyfotí jednak, tam mají jako značku, mají tam nějaký jako barvu auta, pak tam mají fotku přímo vás, jako co tam stojí, co tam jako jste. A tohle se podle toho, v jakém kraji, jako několik měsíců až jeden rok se to prostě uchovává. Jo, a tyhle radary můžou být právě buď jako někde, pak v těch policejních autech, pak jsou třeba i ty rychlostní, jako, že některý to dělají, některý asi ne, nevím. A jo, to je další věc, že samozřejmě máte občas těžký to zjistit, co s tím děje, protože to nechtějí dávat. A jo, podobně velký bratr, jo, tohle je mapa Prahy, tohle dělali datoví novináři v rozhlase. A tady velký bratr jako vybírá automaticky pokuty, to jsou počty pokut, kolik vybrali, jako na kterém místě. Jo, takže tam, když prostě jedete rychlejc, tak rovnou, krom toho, že vás, jako že vás fotí průběžně, tak tam vám rovnou automaticky i vyjede ta pokuta a prostě vám ji pošlou a máte zase platit 600. Jo, a tohle jako mně přijde, že tady je taková jako to povědomí, ten velký bratr, jako fajn, něčemu to třeba je, jako objasněnost, když se, jo, že tohle je jako, aby byly ty proti těm kradeným autům, ta objasněnost je asi 10% třeba, jo, tak jako strašně malinká, protože samozřejmě ty, co to kradou profesionálně, tak hold asi tu značku oddělají, dej to na vozejk a odjedou s tím, no, nebo to hnedka rozřežou někde a tak. Takže ten velký bratr jako samozřejmě dělá i horší věci, jo, ten velký bratr v Americe z dronů prostě zabíjí na druhé straně zeměkoule a ten prostě, kdo tam, jako tady, že to je zrovna tady, když prostě jako stříleli z helikoptéry pak, myslím, a tak, že tam jako několik dětí tam prostě jako takhle zabili. A tam samozřejmě Američani, jako že tam zase to obhajuje se to tím, že to jsou všechno ty teroristi, no, prostě každý jako muž na 13 nebo každý kluk na 13 let už je jako automaticky ten bojovník. Jo, proto tam jsou třeba jako ty malé počty, jako těch, co to jsou ty collateral damage. Jo, ale tak prostě jako zase, pak už je to takový, jako jestli znáte film Brazil, jo, tak tam prostě, kde sledujou
kde jako mučí někoho a pak jdou prostě si pokojeně domů, tak že ty lidi, kteří jako zabijou někoho prostě ten, jo, tak ten den, tak odpoledne si jdou prostě domů a dělají si jako to, co normálně lidi dělají. Ale tak fajn, ale to je jako ten velký bratr, to jako víme, ale pak tady máme ten, jako ten lepší svět, jo, tady těch startupů, ten, tady toho barcampu, jo, a těch inovací a prostě jako my ten svět uděláme tím lepším, jo, jestli, jako, jestli znáte ten, co to bylo v Silicon Valley, ne, jak se to jmenuje, v tom seriálu, jak všichni vždycky říkali, že hlavně musí udělat ten svět tím lepším. Všechny ty piče byly takhle jako dělan. No a třeba prostě já, když jsem se jako s tímhle světem potkal poprvé někdy před 10 rokama, tak jedna ze zajímavých věcí, která mi přišla, byla přesně ta gamifikace, že to jako budeme prostě všechno gamifikovat a dodneška jako to prostě používám. Jo, a tady prostě všichni to používají, že tady prostě jo, GitHub to používá. Jo, tady Stack Overflow to používá. Jo, tady Khan Academy to používá už prostě pro jakýkoliv učení. A jo, tady Hacker News to tam tady používají, že jo, taky jako tam dávají ty čísla. A ono to samozřejmě funguje, jako to je super a tak jasně, tak uděláme prostě, použijeme tyhle principy pro nějakou jako dobrou věc a zase jako zpátky k té politice, my to prostě používáme na volební kalkulačku. Jo, volební kalkulačka, jako kdo nezná, tak si to pak někde najde, ale v podstatě porovnává jako vaše názory s tím, kdo kandiduje a je to takový jako shrnutí volebního programu do 5 minut a prostě ta hravá forma tam je. A funguje to, jo, tamhle prostě na Google jsme loni prostě byli, jo, v trendech Google, jo, nad iPhonem 8, dokonce nad fidget spinnerem jsme byli, jo. Jako Lidl nás trošku ještě, Lidl a Penny teda jako nás ještě vzali, ale jo, a když si jako vemete, že to jsou všechno prostě jako hodně prostě te, jako iPhony, Lidl, Penny, Ušenková loterie jsou prostě věci s budgetem v milionech, desítkách milionů a pak je tam jako volební kalkulačka s budgetem 0. A kterou dělá jako jeden, dva lidi po večerech, tak jako to je samozřejmě jako super. A výborný projekt, měli jsme asi 1,5 milionu uživatelů na volby 2017, 1,5 milionu uživatelů zase na ty prezidentské volby. Jo. Jako paráda, dostali jsme k lidem i ty programy. No ale když se ta jako gamifikace trošku dotáhne do důsledků, tak pak z toho vznikne to, co bude v Číně už za 2 roky, kde bude credit score, social credit scoring a kde všichni lidi povinně, jo, asi já myslím, že většina z vás o tom už slyšela aspoň, kde všichni lidi povinně budou zapojení do toho credit scoringu. A když třeba, já nevím, budou koukat na nějakou špatnou věc na netu, no tak jim ten kredit půjde dolů. Když budou se bavit, prostě když budou chatovat s lidma, co mají malý kredit score, zase jim půjde dolů, jo, budou potřebovat jako větší to kredit score. A potom už to má ale jako, jo, tohle obdoba, co byla v Black Mirror, jo, tam byla epizoda o tom, jako, která přes, jako velice přesně odpovídá tomu, co zatím se ví, jak by ten social score měl vypadat. Jo, zatím se ví, že by to mělo být víc providerů, některý už jsou spuštěný, zatím dobrovolně, jo, jedno z toho je třeba Alibaba, vlastně ten, jo, ten ta matka, jako ta firma Alibaby, takže když si kupujete něco na AliExpressu, tak už se to prostě počítá do toho vašeho credit score, akorát, že je to jenom pročíněné zatím, jo. Ale říkám zatím, jo, to se může stát, že prostě krom toho, že sem přijde Číňani koupí Slávii a skoro koupili JAT banku,
tak může jako zase přijít i tohle. A ty dopady pak jsou jako zcela praktický, jo? Že prostě máte malý credit score a nekoupíte si letenku do letadla. Jo? Máte malý score a prostě nekoupíte si jako lístek na rychlík, musíte jít osobákem. Jo? Což už dneska jako funguje, to už prostě dneska tam jako reálně funguje. To je zaráží čínská vláda. No. A že tam je právě, že to jako mají jak je to velký, takže jako mají jako každý region to může mít trochu jiný. Ale jako to už je, prostě to už je jako dan, že 2020 to má být zaveden. No samozřejmě může se stát jako cokoliv do té doby, ale jako takhle je to prostě naplánované. Jo, to je jako zase na druhou stranu, aby jsme jako byli féroví, tak vlastně takováhle věc jedna už jako funguje, jo, dneska. Ta se jmenuje peníze. Jo, prostě nemáte peníze, taky si nekoupíte lístek na letadlo, jo? Nemáte peníze, nekoupíte si lístek na rychlík, protože je dražší než prostě na osobák. Ale tohle je zase jako výrazně jiný právě s tím dopadem jakoby na tu politiku. Že? Ty peníze jsou stále jako trochu oddělen od té politiky. Tohle, zvláště jako v Číně, je prostě přímo politika. Tak, teď bych tady udělal jeden takový skok k firmě, nebo tohle je citát prostě od firmy, která mi trochu pokazila celou přednášku. Jo, to je od Cambridge Analytica, teďka, když je natočili tou skrytou kamerou, Channel 4, anglická televize. A jedno z toho, co tam jako ten, teď nevím, kdo tam byl, jako asi prostě jeden z těch jako šéfů Cambridge Analytiky, říkal, já doufám, že jako víte, co je teďka ten skandál, prostě to je jako největší skandál Facebooku asi prostě za poslední roky. A bylo, že Cambridge Analytica firma si jako tahla data od nich. Ale jako tam jako zajímavý bylo spíš, jo, že nakonec kdo ví, jak to jako reálně se ty data použili z toho Facebooku, to se jako moc neví. Ale že dělali prostě, ovlivňovali ty volby, to prostě se tam jako ukazovalo. Jo, takže že prostě ty volby se nevyhrávají nějakýma faktama, volby se prostě vyhrávají těma emocema. Jo, tím, že chci ten svět, co byl před 40 rokama, když jsem se narodil, a ne ten svět, co dneska jako reálně existuje venku. Jo, to je to, co vyhrává ty volby. Jo, a prostě je to jako jednoduchý, stačí prostě nadhodit přesně jako ty správné slova v Maďarsku, antisoroš, jo, v Čechách, nebo Okamura může nahodit i imigranti. Jo, a prostě jak ty jako Pavlovovi psi, prostě jako samozřejmě úplně stejně to funguje jako i u lidí. Jo, takže jako emoce, pokud chcete prostě vyhrávat volby nějak víc, tak prostě emoce a jako zbuzovat emoce není takový jako problém. Jo, tady jako mám tady ukázky pár tady jako tady plzeňský experti na to. Jo. Nevím, jestli poznáváte aspoň tohle parlamentní listy, nejsou plzeňský, ale ty jsou jako experti zase aspoň na úrovni jako České republiky. Jo, takže tady jako pan Hnídek, dneska Ortel, že, když prostě tam zpívá o té mešitě a jak vám uřežou hlavy. Krimi Plzeň je výborná stránka, jako všem doporučuju, tam jako samozřejmě na jedné straně jako je oblíbená třeba u policie, protože tam jako tam toho dávají plno. Všechno prostě to je jako Černá kronika Plzně. No a samozřejmě hned jak tam je jako něco prostě jakýkoliv cizinec, tak hnedka jako se to zdůrazní. Což mimochodem tohle bylo tam jako u nás. Tam jako kamarád zrovna byl ten, ne co byl v bezvědomí, protože prej jako uhnul tý ráně, tak ten, co stál za ním, jako byl v bezvědomí. Jsem se dozvěděl teďka, jako minulý týden na fotbale, že to bylo o nich. No ale prostě jako zbuzovat emoce není těžký. Jo, ale teďka jako jaký emoce se zbuzují s nás, že jo? Jako zbuzuje se prostě s nás strach a nenávist, anebo prostě, já nevím, láska a prostě zvědavost.
jo, a nějaký jako nadšení, jako samozřejmě jako daleko s nás se prostě zbuzujou ty negativní emoce, takže z toho tohle jako plyne. Jo, a to pořád ještě tady třeba Krimi Plzeň jako si ty zprávy nevymýšlí, jenom je prostě podává tak, aby to vzbudilo ty, jako ty emoce, aby se to prostě víc šetlo. Ale jako taky si ty jako věci jde úplně vymýšlet. Jo? Prostě hoaxy mají jako dlouhou tradici a jako fungujou do dneška. Jo? Tohle je jako hoax popsaný, nebo co vzniknul, o kterém se psalo v nějakých newyorských novinách, myslím, Sun se jmenovali, někdy roku 1830, kdy začali zveřejňovat články, že nějaký převratný nový dalekohled v jižní Africe a nějaký vědec, tohle jsou obrázky z měsíce, jo? Že uviděl prostě na měsíc a tam jsou lidi, co lítají a jako udělali z toho jako dlouhý články a pohoda, fungovalo to, prostě náklad jim stoupnul. Jo, tady jako další hoax prostě, nevím, jako to jsou, jestli poznáte, ale tohle bylo v, kdo to byl, Rumsfeld, někdo z těch jako za Bushe, z těch vysokých, teď si nespomenu, když ukazoval ve Spojených národech, že Irák má ty zbraně hromadného ničení. Jo, tak reálně to tam prostě ukazovali a tohle je jedna z těch fotek, co tam ukazoval, jo, že tady prostě tady už je to, tady je prostě to auto, který jako se očišťuje od té chemie a podobně. A samozřejmě pak se ukázalo, že to není pravda, ale už jako ta válka prostě stála milion obětí. Jo, nebo prostě od 500 000 do 1,5 podle toho asi, jak se to počítá. A úplně jako do takového jako pěkného extrému to dotáhli v Makedonii, v městě Veles. Když začali před volbama v USA, začali publikovat věci, že nahodili prostě WordPress, dávali na to reklamu na Facebooku a vlastně vydělávali jako na tom, že pak měli reklamu jako na těch svých webech. A tam si ty zprávy úplně vymýšleli. Tam vůbec jako nešlo, jako že by se ani snažili něco jako dělat. Tam prostě normálně se komplet vymysleli. A pak jako se jako ukázalo, v podstatě jako zase ty, jako by ty data jim ukázaly, že je lepší prostě dělat pro Trumpovské věci, protože ty lidi jako na to skákali víc, jako s nás víc teda pak oni vydělávali a jako všichni spokojení, že jako pohoda. A jo, takže potom jako to se pak jako objevilo, tam já jsem mluvil jako s člověkem, který to byl jeden z těch, co to objevili v té Makedonii, jako Makedonec, že tohle se děje. A on jako říkal, že si myslí, že tam zatím jako je nějaká jako cizí velmoc, že to jako ty lidi nemohli zvládnout sami takhle to dělat, ale to je v celku jedno. Jo, tam jde jako ten princip, jo, ta cizí velmoc, prostě to začíná na R. A hlavní město začíná na M a tak, jako. Ale jako říkám, to je v celku jedno. Jako tam jde o ten princip, že prostě můžete si úplně vymyslet zprávy a zase, jako co je, jako proč to jako funguje. Že už byly prostě výzkumy, že jako teďka třeba když dělali že to dělali na Twitteru a že jako falešní zprávy se jako šířily dvakrát rychleji než jako pravdivý zprávy. Jo? Protože falešní zprávy prostě člověk si může vymyslet, může hezky jako nějak jako napsat tak, aby prostě tam ty emoce zase jako dostal a prostě emoce jako fungujou. A jo, a tohle už není prostě svět jako velkýho bratra. Jo, tohle jako spíš je prostě svět, co jako je spíš jako založený ten krásný nový svět. Jo, kde prostě není potřeba nějakého jako velkého bratra, který by to sledoval. Jako ty lidi to dělají prostě rádi, protože takhle to prostě se jim to líbí. Jo, nebo Black Mirror, jako to je myslím v celku, aspoň některé ty části toho seriálu, epizody, tak rozhodně jako jdou taky tím směrem.
Jo, tady já bych ještě ukázal úplně jako na závěr, tady mám takový dva obrázky, že dneska už jsme jako v situaci, kdy, jo, tam tady prostě minule ještě tam byly nějaký jako ve velesu, možná jo, nějaký teenagery, možná s pomocí třeba někoho ze zahraničí, ale v celku jako v malým. Ale teďka si jako představte tu celou situaci prostě ve velkým, jo, když přijdou jako ty největší hráči, prostě jako Facebook a Google. Jo, a Facebook funguje úplně stejně jako ty parlamentní listy, jako to Krimi Plzeň. Jo, prostě zase, že jo, pokud se ty metriky nastaví tak, my chceme ten engagement, my chceme, aby vy jste tam prostě, jako aby vás to zajímalo, abyste tam prostě klikali na ty lajky, abyste jako to sdíleli dál, no tak který ten obsah prostě jako vyhraje, že jo, tam je to jasný. A ten Facebook dneska, i ten Google, je jako už natolik provázaný, že už jako dneska já prostě, jako jak já se budu bavit se svýma poslancema, už záleží na nějakém algoritmu, který napsal někdo prostě ve Facebooku tamhle jako v San Francisku. Jo, tohle je prostě, co mě se objevilo jako na timeline. Jo? A to je prostě to, co, jako, o čem já se budu bavit prostě dneska se svýma poslancema, už určuje Facebook. Jo, tohle druhý je jako ze slavné účtenkovky, jako fajn, je to prostě, já teda zrovna nehraju účtenkovku, ale jako co je tam zajímavé, je to prostě, že to je jakoby státní web, který provozuje ministerstvo financí, a vy ho můžete používat jenom pokud dáte data Google. Prostě bez toho, aniž byste dali data Google, protože tady je captcha, tak prostě je ten web pro vás nepoužitelný. Jo, to se vám ukáže, ale už se nedostanete dál. Jo, to je ještě o krok dál, že třeba já jsem to zkoumal asi 90-95% webů centrálních institucí, jako státních, používá Google Analytics. Takže vy, když přijdete prostě na web jako českého ministerstva, tak o tom ví Google. Jo. Ale tohle je ještě jakoby o krok dál, protože nejenom, že o tom ví, ale prostě pokud vy mu to, jako, jo, že Google Analytics můžete ještě nějak jako zatrhnout, ale prostě tu kapču už jako neprojdete. To jako máte smůlu. Jo? A zase to je prostě jenom důsledek toho, jak i tenhle ten náš svět, těch startupů a barcampů, jak prostě funguje. A teďka má dopad už na ten reálný svět prostě politiky, která by jako teoreticky, že nám měla sloužit. A já už to tady mám poslední, jenom čím jsem chtěl zakončit. Je to jako parafráze na, možná znáte ten jako citát, nebo je vlastně začátek básně, jo, že jsem viděl nejlepší mysli, nebo nejlepší mozky mé generace rozervané prostě vlastně pak tím systémem, to začínal a byl to Allen Ginsberg, který, tohle je fotka ze 68., když byl králem Majálesu v Praze. Jo, a dneska už prostě ten problém, ono je problém, ta věc je, že jako přemýšlíme o tom, jak prostě aby ty lidi víc klikali na ty reklamy, jo, nebo aby vyplnili víc volebních kalkulaček třeba. Tak, tohle je moje zakončení. Já jsem jako sliboval, že to má být jako trošku depresivní, tak doufám, že to bylo dostatečně depresivní. A jestli k tomu něco máte, budu rád, jako no. To samozřejmě, jako byla to trošku taková směs, ale když jsem skončil ve 4 ráno, tak to takhle dopadlo dneska, jako. To, že tu existuje nějaká jako velká druhá strana, nebo ta druhá republika, nebo jak se to na začátku nazývalo, o tom jako nějakým způsobem víme. A za nás to je třeba špatně, za ně to je správně. Jasně. Existuje tady nějaký jako způsob, jak nevyloženě invazivně ty lidi z té druhé strany
nechci donutit jako přemýšlet v té nové době, jo, nebo cokoliv, ale jak jako neinvazivně je přetáhnout, řekněme, na naši stranu a nějak s tím jako pracovat tak, aby to pro ně, protože tam je, no, já to nebudu asi no, mít, ne, ne, jasný, jasný. Jasný. Jak proti tomu bojovat, řekněme. No my se, jakože jo, my třeba jako my, nebo jako těch pár lidí se o to snažíme jako těch 10 let, jo, třeba, jo, to je, jakoby v podstatě tohle je jako ten cíl, že jo, jakoby, jo, dostat to, ukázat, že tady je nějaká, jako jiná strana prostě, jako jiná Česká republika třeba, nebo, jo, a zatím jako, popravdě, jako nejlepší, co jako můžu jako teďka říct, aby to ještě jako vyplynulo, je, jako jsou úplně takové malé věci, jako typu choďte na zastupitelstvo, prostě svoje, svý obce, prostě svého města. Jo? Na podzim jsou volby komunální, prostě co tam přihlašte. Jako, jo? Komunální prostě nemusíte být žádné straně, nic jako extra. Jo? Podporujte nějak jako, vzdělávání, prostě jako lepší, prostě lepší školy. Jo? No tady právě jako se bavili s Honzou, jestli prostě jeden lídr prostě, kdyby přišel, jo, někdo, já nevím, Piráti teďka vyhrajou prostě a někoho tam vygenerujou, někoho normálního, nebo jo, nebo někdo jiný, jo, to zase nemusí být. A jestli to jako pomůže, jako samozřejmě to pomůže, ale já si myslím, že to jako nestačí. Jo, že tady je prostě potřeba jako celá takový kulturní posun, jo, třeba jo, jako ke Skandinávii, že to prostě není to, že by jako to šlo jedním člověkem, jedním lídrem, jako to pomůže, to je jasný, ale jako, že tam těch věcí je prostě víc, jo, že prostě ty, jako reálně, prostě ten mozek lidí není zvyklý na ty změny, prostě já chápu, že prostě lidi jako to, jako je nechtějí, že jo. Že jsou, jako, že jsou spokojen v tom svém životě, co znali, že? Nebo jo? Co dneska mizí. Já mám otázku. Jsou nějaké weby, které jsou kolem těch volebních kalkulaček, které ukazují, jak lidi v parlamentu nakonec hlasují na nějaké témata, vůči tomu, co nějak slibují. Jasně, no. A pak jsou volební kalkulačky, které říkají, tady mám zkušenou schodu mezi tím, co strany slibujou a to, co si vymyslíte. Ale jako je pro mě dost depresivní tyhle věci klikat, protože já to čtu a vím, že oni slibujou něco, a to pak jako nebudou dělat, že jo? No my děláme, to, jo. Čili to, z těch volebních kalkulaček se někdy trochu jako divím. Protože, a divím se jenom částečně, že vím, že oni slibujou samozřejmě věci, které pak nebudou hlasovat, že jo? No my děláme volební kalkulačku i jako jednu, jakoby předtím většinou, jako kus předem, jo, třeba měsíc ještě před tou hlavní, kde je jakoby na základě těch hlasování v parlamentu, jo, že třeba prostě vezmeme jako to reální hlasování, že to je něco, co jako dokážeme změřit, jo, a můžeme to jako postavit vůči prostě tomu, jo, a můžeme položit jako tu otázku, jak ty bys hlasoval, jo, jakoby, to, což je jako trochu tím směrem. Ale další věc je, jako, že oni zase tolik ty politici jako nelžou, jo? Že když jsme to jako zkoušeli jako trochu, jo? Neříkám prostě, že jsme to dělali extra nějaký jako výzkum, ale zkoušeli jsme to prostě a zase jako neukazovalo se, že by tak moc jako lhali v tom, co že řeknou, uděláme tohle a pak udělají opak. Jo? Jako, že před volbama řeknou něco a pak udělají opak. Jako stává se, to je jasný. Jo? Prostě jsou věci, které třeba vůbec neříkají a pak najednou se stanou. Jo, jako teďka všechno asi jako, jo, s touhle vládou, jo. Ale je to jasný, no. Je to jako tak to je a s tím se musí bojovat, ale pak jako přesně, jako to bojujeme pořád jenom jakoby pro tu část lidí, která tohle bere, jo. Která prostě jako chce ty fakta, ale prostě když jako si poslechnem jako tamhle jako Cambridge Analytica řeknou, že fakta nejsou důležitý, a je to pravda, jo, jako že prostě Babiš to dělá to samý, že dneska. Babiš jako nějaký fakta kašle, on jako má prostě 5 lidí, co mu dělají marketing denně. A teďka se nedohodli s ČSSD, protože Hamáček chtěl být tím ministrem vnitra, a přesto prostě nešlo. No a to je ten důvod, že oni prostě jsou schopní to prodat to, že podívejte, to je ten, prostě ten politik, co prostě chce tyto koryto, že jo. A teďka je jako otázka, co s tímhle. Jo.
jak tohle prostě jako řešit, nebo co s tímhle dělat? Jakože ještě větší než to, co, že jako něco řeknou a za týden je to jinak, to jako někdy se děje, ale zase ne až tolik jako, co bych čekal, no. Jakože to, že prostě jako kontrolovat ty fakta je fajn prostě, jo. My to děláme na těch hlasováních, demagog to dělá na proslovech, ale jako není to úplně to nejdůležitější vlastně, jako není to to, co vyhrává, že? No, jako každý kousek pomáhá, jako já si myslím, že každý kousek pomáhá, jo, takže takhle já to beru. Trošku přetavujem, ale ještě pár minut, než to bude úplně tady ukončení. No je to poslední, tak to je dobrý. Je to jako, je. Takže, to je, já jsem to protáhl v díl. Měla nějaký komentář, že v současnosti jde o obrovské peníze do toho výzkumu technologií, který prodlouží život, takže se dá jenom očekávat, že to nějaký výsledky mít bude, takže ta tendence toho, procento těch starých lidí v té populace bude pořád růst a růst. Takže tyhle ty vlivy, co se projevují teďka, budou pořád čím dál tím větší. Cesta tomu, jak zapojit tu starší generaci do toho současného světa, je docela hodně aktuální a bude čím dál tím. No, jako dneska 50% důchodců volí Babiše, jo? Nebo prostě by ho volila, kdyby dneska byly volby. Jo, my jsme jako zase právě přesně i ten, jako možná to chce, jako i ten posun. My jsme prostě vždycky říkali, ty kalkulačky, to je takový jako, že to je zároveň vzdělávací projekt takový, jo, jako i to tak beru. To je do těch škol prostě, že jako budeme prostě zkusíme chodit třeba na Gimply nebo nějaký střední školy jako obecně a prostě tam to něco uděláme a pak je otázka, jestli nechodit prostě do jako domovů jako seniorů, jo, spíš. Jo. Takže v té postfaktické době, jak se říká moderně, a umíte vy z té volební kalkulačky teda něco pro vás po těch elektorátech, jako by těch politických stran, třeba něco jako nespojit s věkem, že jo? Prostě nemůžeme říct, že prostě já nevím, Babiše volí nějaký důchodci, ale jestli právě jakoby ta část lidí, který se rozhodují, řekněme, jako relativně, nebo třeba to stávnou zdravotě, nevím, jako kouk inteligenci, ale prostě nějaké demografické jako kritérium, jestli to vlastně dokážeme tím jako vysvětlit to, co se v té společnosti děje. No já chápu, že prostě lidi jsou jako, že jo, biologický tvor, ten tvor není nastavený na to, že se mu během života ten svět jako třikrát změní. No a to si myslím, že nezměníme. To ne, to je jasný, to je jako, takový je svět, že jo, dneska. Tak jestli v tom jako je obsažený ten konec jako ty civilizace, že prostě se ty věci mění tak rychle, že to prostě společnost úplně rozloží. No, to je možný. Já jako nevím, jo, tak jako prostě za 20 let bude dvojnásobně velká Afrika, jo. To jako dvojnásobný počet lidí nebo za 20, 30 let, jo. Jako už to je prostě jako obrovská věc, co se jako stane, a ta se stane, prostě to už je jako dan, protože ty lidi už jsou jako narozený a ty starší prostě jako neumřou, protože už se tam zlepšilo to zdravotnictví, jo, což je jako dobře. A no jasně, no jasně, no a 60% no jasně, no jasně, no a jako pořád jako takový ty ta velký země prostě Nigérie, Kongo jsou jako pořád jako bych jako zrovna jedny z těch chudších, jo? Jo, to už není Čína, prostě to ještě jako to je Čína už je jako tady, ale k tomu jako jestli my jsme z toho jako něco schopni zjistit, abych jako to se k tomu vrátil. Já myslím, že na tohle jsou furt lepší ty průzkumy. Jo. Když se udělají prostě jako normální průzkumy, takže jo, že prostě plus minus 5-10% jako nehraje roli, jo, tam, ale pořád jako že jsou dobrý a případně i nějaký kvalitativní jako výzkumy, jo. Což já jako prostě tady datový analytik a statistik prostě, ale je to tak, jo, prostě jako zajít za těma lidma, dostat z nich prostě ty to, co aspoň tam právě jako se snaží, nebo aspoň jako tvrdili, že to dělají, jo, neříkám, že to dělali, jo, oni samozřejmě taky jako si to hodně přikrášlovali, jo, ta Cambridge Analytica prostě byla přesně jako, my chceme zasáhnout ty strachy, o kterých ani ty lidi neví, jo, nebo ty emoce prostě, o kterých ty ani ty lidi neví, ale my prostě z těch lajků my to prostě dostaneme, jo. A prostě pak vám ukážeme prostě tu správnou fotku a vy prostě zvolíte toho správného kandidáta. Nebojte
se, že do budoucna bude volební kalkulačka taky, nebo může být, řekněme, nějakým předmětem ovlivňování voleb. Teď nemyslím vyloženě jako vaší volební kalkulačka, ale dovedu si velmi jednoduše představit situaci, kdy nějaká nová volební kalkulačka pod záštitou strany, samozřejmě přes pět kolen, aby se k tomu jako nikdo nedostal, tak pokud to neudělá úplně blbě, jakože všem na 100% vyjde SPD nebo ano, tak prostě když chytře bude ovlivňovat určitou část lidí, která má aspoň blízko k jejich programu a bude jim zobrazovat, hele, pro tebe je ano. Takže se vlastně stane jako předmětem toho ovlivňování. Jako může tam, jako tam samozřejmě, jako když to někdo bude chtít, ne, když tam, jako tam, jako ty velký ne prostě, jo, jako si nemyslím, jako velký jsou v podstatě jako my a aktuálně, jo, a jako my jsme asi jako rozhodně větší, jako výrazně si myslím. Ale tam jako nevidím, že by byl nějaký jakoby tato myšlenka, jo, jako zatím prostě to nějak posunout, ale jako samozřejmě to jde, jo, jako nejjednodušší je prostě ten vůbec ty otázky, jo, jako když tam dám správné otázky, tak to jako vyjde hnedka líp, jo. Když tam dám, když by se dali otázky s obrázkama, jo, což třeba dělal před volbama Tinder, ten prostě udělal jako taky volební kalkulačku prostě v USA, a dával tam obrázky třeba, no tak tím už jako to výrazně posunu, jo. Jo, že oni já taky myslím, že to myslí dobře, jo, ale jako všichni to, jako plno lidí to myslí dobře, že jo, prostě Facebook to myslí dobře, jo, nebo jako většina lidí ve Facebooku to myslí dobře, jo, většina lidí v Google to myslí dobře, jo. Ale jako ty důsledky prostě můžou být jako neočekávan, jo. A velice, jakoby naopak, jako jakoby prostě špatný, protože jako když se zjistí, že něco funguje, prostě že jo, Facebook byl super, prostě jako nápad, jako ta realizace hlavně, že nápadů asi má každý plno, ale jako ta realizace se povedla, prostě najednou to začalo fungovat, plno lidí se jako zapojilo, dostalo se na internet, mohlo se tam dávat fotky, ale pak se zjistí, že to teda funguje, no a jako kdo se toho prostě chytne, tak jako v Čechách prostě se toho chytne Babiš, který má neomezeně peněz a může si nalejt prostě jako kam chce, kolik chce peněz. No a jako samozřejmě začne prostě ten, jako ten systém využívat a zjistí, podívejte, to, co na co já bych potřeboval 1000 lidí, aby obcházeli prostě tady jako lidi, no tak mi stačí těch 5 prostě v marketingu a dostatečně peněz a jsem v pohodě a jedu. Jo. No je to jako, já jsem tady nechtěl brát dát takovou odpovědi, jasně, tak jako. Nevím, no, takhle. Tak asi už dost otázek, jako. Tak já děkuju za pozornost. Jo, tak jo, tak ne, to je dobrý, to je ještě post. Tak jenom těch vizích, jo, jakoby, ty vize jsou důležitý, jo. Tak dobře, nedáváš odpovědi, no, ale nějakou vizi máš, jo. Ty tu volební kalkulačku děláš kvůli teda něčemu. Říkáš, jako kandidujte, jo, a pojďte, to jsem slyšel. To je jako ona, ta vize? Ne, to je něco většího, že jo? Co ta vize? Jako celková vize, jako je jako dobře, to je, jako já co jediný, kdo tady jako vidím, kdo to jako přežívá, jako by v celku dobře, prostě je, jo, dejme tomu prostě Skandinávie, prostě Německo docela, prostě jako tyhle ty jako země. Jo, nevím, Španělsko, jo, třeba, který jako má problémy, ale prostě jako tyhle problémy, jako tohleto, že najednou jako tato změna přichází a ten svět bude jiný prostě, tak jako pořád to docela jako berou, jako přežívají to, tak jako pokud bych řekl, že jako vize, tak je to prostě posun tímhle směrem. To je, jo, ale jako je to těžký, nebo já, jako je to problematický, jako. Jo, že člověk může dělat jako něco malýho, ale prostě vidí, že stejně jako ty, jo, pak přijde prostě fotka stop migrantům a Drahošovi úplně jako nesmyslná a vyhraje volby, že jo. A to jako reálně tenhle billboard jako teďka to prostě jako vyhrál, nebo jako celá, nejenom billboard, že ono to bylo jako, to nebyl jako jeden billboard, že jo, to byla celá jako kampaň, která jako k tomu směřovala prostě půl roku, jo. Bylo jedno, kdo tam bude proti, to bylo v celku asi fuk, protože tam bylo jasné, že tam bude někdo takovej, jo. Takže ono to jako trvalo, jo. A jak jako, tím, jako tohle je pak problematický, jo. Prostě Babiš, když měl kampaň,
A pak prostě, že jo, taky na tom jako pracovali prostě celý rok a pak tam prostě na konci vypálili prostě, jak se máte, no já se mám teda dneska špatně, protože jsem zjistil, že ty socani chtějí ukrást to litium, že jo. A to byl prostě jeden příspěvek, myslím na Facebooku, jo, který prostě jako rozhodně posunul volby, jo, který jako měl obrovský dopad, protože litium 14 dní předtím nebylo jako téma, pak s tím přišel Aeronet, jo, pak se toho chytnul prostě Babiš a myslím Okamura a 14 dní po volbách už zase to téma není, že? Jo. A přitom to jako neříkám, že to bylo jediný téma, nebo jo, že to rozhodlo volby, to ne, ale prostě posunulo to úplně jasně, jako několik procent úplně v pohodě tam prostě dostali. Jo, že taky ty hraniční, že to vždycky jako ty hraniční lidi prostě pak to posune na tu jednu stranu nebo na druhou. Jo. Jo, plno lidí, zase jakoby, že plno lidí hraničních bylo, já nevím, třeba zelený Piráti a prostě najednou jako všichni šli k Pirátu. Jo. Zelený prostě úplně jako šli do kytek. Jo. No, takhle. Já díky.